V minulém díle jste viděli. Byli jsme ve škole. Viděli jsme kameny. Chodíme celý den tady přes tyhle divné struktury. Spali jsme na opravdu divném místě. Pak se vede jedno okýnko. Vítejte u dalšího dílu, kde se společně podíváme do několika měst v jihovýchodním Turecku. Z Kapadokie jsme pomocí pár stopů odjeli směrem do většího města v daném regionu, Kayseri. Tam jsme dojeli odpoledne s dodávkou plnou květin. Musíme být víc často stopovat taková ta autíčka. To je kola. Jsme v Kayseri. Přesně tak. A jdeme tady do jejich hlavního velkého marketu. Krásně to už teď voní olivama a sírem. Olivy, sír, všechno krásný. A já si tady snad koupím datle, na který mám chuť už druhý den. Tržiště bylo plné oblečení, ale i tak se Elišce podařilo najít stánek, který prodával datle. Právě nakoupila datle. To je šekler. 35 to bylo. 35. Gule, gule. Takže spokojená. Po tržišti jsme došli do komplexu tradiční turecké řemeslné tvorby. Zde například vidíte umění vody. Celé toto tržiště jsme viděli jen díky jedné místní studence cestovního ruchu, která nás jim provedla, vše okomentovala a ukázala nám. Domluvila nám pána, co hrál na tradiční tureckou flétnu. Nebo i právě tuto ukázku místního umění vody, které převážně znázorňovalo květiny. Když pak musela domů, tak nám ještě doporučila restaurace, kam zajít ochutnat místní speciality. Oh my god. Vítku, tak koho jsme potkali tady v Kayseri? No, jedna milá stečna za náma přišla a udělala nám tour tady po místním hradu na chvíli. Přesně. S kamarádama. Jsme tam posedili, pokecali, dali čaj, pak nám udělala tu po místních řemeslech a pak nám doporučila tuto restauraci, kde právě sedíme. Přesně tak. Takže jsme šli na tradiční turecké jídlo, které vám ukážeme až na... Turecké, kajserské. Každopádně ještě k té slečně, bylo to hrozně milý setkání, ona byla prostě strašně nadšená z nás. Strašně chce cestovat a chce se věnovat turismu a myslím si, že se jí to podaří, protože si úplně zatím jde, prostě nás viděla jako turisty, hnedka si za náma šla a prostě si nechceme s něčím pomoct a prostě hrozně byla milá a vlastně hnedka nám udělala takovou hodinu, prostě to byl náš průvodce. Tak jak to chutná, Vítku? Hodně mi to připomíná hodně mini takový ty ruský ty vrečatý omáčce s česnekovým dipem. Co si o tom myslíš ty? Že to je vynikající. Jestli nám k tomu pán přinese chleba, když si to můžete takhle namáčet do toho sosíčku nebo do toho jogurtu česnekovýho. Pak už jsme jen stopovali dále. Ten den jsme nakonec spali v Pinarbasi, po domluvě s místními. Jsme totiž přespali v místním piknikovém parku. Dobré ráno, Eliško. Dobré ráno. Z Pinarbasy. Z vodopádového údolí. Ano, a Eliško je spokojená, protože na sluníčko už je teplo. Tady všude takhle tečou potůčky. A myslím, že je to všechno uměle udělané a jsou to taky vodopádičky. A k tomu posvěření vždycky s grillem a místňáci si tady asi grillujou jídlo. O víkendu třeba. Ale máš tu zákaz plavání, Aldo, stejně. A takovýhle fleky indikou snídaní! Když ho není moc vidět, není! Tak schválně, co je tady naše oblíbené jídlo? Bohužel pán neměl otevřenou. Chtěli jsme jít k němu, co nás včera pohostil na jeden ajran na mandarinku. Chtěli jsme jít k němu, ale koupili jsme se vynikající úplně čerstvý, měkký, nadýchaný chlebík. A máme to tady tím naším sírem. Tímhletím suzme, ten je nejosvědčenější.
Postupně se začínáme dostávat do oblasti Turecka, kde právě docela nedávno byla ta oblast zasažena zemětřesením, s tím, že ta zemětřesení tady ještě pořád neustálo. Ještě jako je tady mírná ta aktivita, ale už by to snad mělo, já doufám, že by to mělo být bezpečný, ale jako ještě nás od toho i musí odvrazují. A jenom teď projíždíme a je vidět, jak někdy ty paneláky jsou úplně poničeny. Tak je vidět už první známky otřesů tady. Je toho tady celkem dost rozbořeno. A doufáme, že v centru města už budou aspoň nějaký funkční služby. Nutno říci, že jsme byli předem varováni, že historické centrum neexistuje a že tam není skoro nic k vidění. Přesto skutečnost udeří člověka více, když spatří následky zemětřesení na vlastní oči. Je inspirující ale vidět, jak místní na suti žijí a běžně operují. Nicméně my pokračovali v tom, pro co jsme do tohoto regionu přijeli. V ochutnávání jídla. V této oblasti je právě sklizeň pistácí a takhle vypadají úplně čerstvé pistácie ještě v té šlupce, takže si asi nějaké vezmeme, aby jsme to ochutnali. Tak, tady jsme si dali tradiční zmrzlinu, teda Vítek si dal tradiční jejich, což je takováhle mléčná zmrzlina a ještě byla vlastně namočená v drcených pistácích. Jak ti chutná, Vítku? Je výborná, podle mě je tam trochu kozího mlíka. Takže dneska je krátcecí den, takže jsme se rozhodli tady v místní kebabárně, řekněme. Tady máme jeden kuřecí durum. A potom jsme si dali meníčko a tam je polívka, čobra. Čobra, to je jejich tradiční polívka, to vypadá, že z červený čočky, bych řekla. Částečně určitě. Jo, wow, a je tam něco fresh, něco, nějaká bylinka, potom se to vzpomenu. Salátek a potom nám přinesou k tomu ještě, a nevím co. Adana kebab. Adana kebab, ok. A tady ještě k tomu jsou hostičky. Tak a tomu říkáme pravej kebab. Je to takhle pravej kebab? Ano, měl by být. Adana kebab tohle. Adana kebab. Tak jsme na to zvědaví. Mletý maso okořeněný od okořeněný. Placka, rejže, zelenina ogrilovaná a nějaká fresh zelenina s něčím posypaná. Nevím, co to je. Cibulka s něčím. Taky nevím, ale palivý to není. Tak jo, my jdeme na to. Baklava, typická turecká cukrovinka s medem a pistáciovým posypem. A? Nevím, co jsou vlašáky. Nevím, co jsou vlašky ořechy. A typická turecká zmrzlina, která je nestužená, ale zahušťovaná extraktem z lilí a díky tomu je úplně taková táhlá a živě kačkovitý a moc dobrá. Eldo, ukážeš nám, jak se loupou správně pistácie? Jistě. Vezmeme pistáci, položíme do speciálního důlku a oťukáme jen tak zlehka. Jsme uvolnili tu kůru z ní. Zmáčkne, vylítne mi pistácie. Tak. Tady to má tu špičatější část, tady to má tu prdelku. Tou prdelkou to dáme dolů, držím to za tu špičku. Tam zase do speciálního důlku. A buším do toho šutrem. Dokud mi to tady nepraskne. Tak. A tady je lahodná pistácie, předám jí tady do pytlíčku k dalším nebohým. A tohleto už děláme třeba víc jak hodinu. Dobré ráno, tady jsme dneska spinkali takhle v tomhletom borovicovém lese. Tady je silnice, jsme asi 8 km od Gaziantepu, kam dneska chceme dojet. Tady je zbytek mojí krásné kytičky, to už dneska asi tady ponechám, jsem jí nosila 2 dny. Tak a tady ještě Vítiček.
Dobré ránko, jak se ti spinkalo? Dobré ráno, celkem to šlo, když se rovnil ty špunty v uších. Tady probíhala nějaká svatba na začátku, ale teď už je to v děčku. Dostupovali jsme tedy těchto pár kilometrů. Jsme tady u muzea v Gaziantepu. Athéna. Athéna, ok. A půjdeme do muzea mozaiky. Přesně tak, tam mám. Hodil nás se milý pán, vlastně jsme jenom stali v našem lese. Vyšli jsme a byl to první auto, který okolo nás projelo, hnedka nám zastavilo a hodil nás přímo k tomu muzeu. Takže jdeme do muzea a potom asi odpoledne tady na kabát nebo něco, prostě bude to další takový užívací, odpočinkový, utrácecí den. Na doporučení místních jsme navštívili muzeum mozaiky. Mozaiky byly sice nádherné, ale jejich vzory se často opakovaly a po 2 hodinách v muzeu jsme byli značně vyčerpáni. A tak jsme se s radostí pustili do centra města. Tak, vyšli jsme z muzea a jdeme do centra Gaziantepu. Za prvý podívat se na centrum, na město a hlavně najít nějaké místo, kde si dáme kebab. Tak, ačkoliv jsme dostali doporučení na jednu takovou docela fancy kebabárnu, která vypadala super expensive, tak jsme si nakonec, já jsem dala na Vítka a na nějaký takový instinct a na místo, kde bylo úplně narváno, takže se nedá ani projít do vchodu a doufáme, že to tady bude dobrý, tak teď čekáme, až nám to přinesou. Už máme tady Ayran, tady máme naše kebaby. Na zdraví. A máme, je to kuřecí špíz, zelenina, chili, paprička, citron a v placce. Tak jdeme na to. Tak, kuřecí maso, petržel, asi nějaká paprika a tak, limetka a chili. Jak ti to chutná, Vítku? Je to výborný. A co tvoje bříško na to říká? Mňam, mňam. Mňam, mňam. Tak super. Po prvním kebabu jsme našli opuštěný hamam, ve kterém byl sklad obchodníků a čajová varna. A tak jsme si jeden čajíček zde také vychutnali. Pak jsme se už vypadali na výpadovku za městem, abychom stopovali dále směrem na horu Nemrut. Tady to je nějaká vyšperkovaná růžová ulice, Vítku. Kde jsme to? Nevím, mně to připadá jako stará nová čtvrť, že to tady je všechno opravený, ale zároveň starý. Aha, cool. Momentálně se nacházíme na jednom velice obrovském hřbitově, tady v Turecku. V Gaziantepu a je to hřbitov, který má zhruba 1 na 2 kilometry a prostě tady přes něj takhle vedou silnice, takže si můžete zajet autem až za svým nebo štíkem, to jsem třeba jako a pomodlit se, nečekala, že se můžou jako jezdit auta, no a je to obrovský náhrobky, kam se podíváš. I když Vítek remcal, že pod mě se nemá stopovat, usmálo se na nás štěstí a stopli jsme milou rodinku, která právě jela navštívit své příbuzné na venkov. A tak jsme jeli s nimi. Příprava čikovte. Bulgur. Rajčata. Rajčatový protlak. Citron. Cibule. A papriková pasta. Ručně je propracujeme. Přidáme led. A ručně hněteme, dokud se led nerozpustí. Později dodáme olej rozmíchaný s pálivou paprikou. 7 koření. Sirup z granátového jablka. Sůl. A čerstvé bylinky. Pokračujeme v propracování asi dalších 15 minut. Kvůli fyzické náročnosti je dobré se při přípravě střídat. Potom vydáme citronové slupky a uhněteme z hmoty bochánky, vypadající skoro jako hovínka. Ale Vítku, podáváme s čerstvou zeleninou a ajranem. Už. Vezmeme, dáme do salátu. Pokapeme citronem. Či něčím jiným, co preferujeme. Mírně zabalíme. A jinak já mám totální sračku, jo. No, Vítek má tak trošku průjem a myslím si, že už si musím běžet, čau. Myslím si, že je to z toho, že tady pijou nepasterizovaný mlíko a mají vlastní jogurty a tak a myslím si, že prostě na to není jenom zvyklá jeho mikroflora. Nechápu, že moje to zvládá. Čekala bych, že to bude obráceně. Granátová jablka, Vítek.
který se snaží neposrat. A jdeme na traktoru. S místňáky jsme se pak další den ráno vydali sklízet jejich papriku. Kde pak máme toho legendárního paprika, Eldo? Já tady furt nevidím. Tady jsou jenom papriky, všude papriky. Kde je Patrik? Kde je? Tady není taky. Toto všechno je sklizená paprika, tamhle se namele a pak se takhle rozprostře tady, aby se vysušila na sluníčku a teď se na večer přikrývá. Odpoledne nás čekal výlet po okolí. A mám tě ty uličnice. Já se prostě nemůžu přestat obdivovat tomu, jak krásně čistá tady je ta voda. A bavili jsme se s Vítkem a vlastně je to prostě proto, že tady ještě dělají zemědělství starším způsobem, mají malý políčka, nepoužívají tady pesticidů a prostě ta voda tady díky tomu nemá v sobě ty dusičnany a je takhle krásně čistá. A vlastně tady mají systém těch kanálků, který prostě zavlažují ty jednotlivý políčka. Je to krásně čistý, žijou tam žáby, žijou tam želvy. A řasy tam rostou a je to prostě nádhera. Pak jako další věc, kterou mě Turecko docela dostalo. Lila, jak tady spole? To je sladký. Lila. Já jsem Lila nikdy nejedla samotnej. Takže nevím, ale není to špatný. Poprvé v životě, co na vlastní oči vidím takhle bavlníky. Jsem úplně fascinovaná. Oh, takový chumáček. To je krása. Jak udržet uši v čistotě i v divoký přírodě? Tady máte tutoriál, takže potřebujete bavlnový plot. To teď za mnou není, ale to potřebujete. A máte takhle bavlnku a klacík. Utrhnete si chumáček i bavlnky. Jo, takhle. Natočíte na klacík. A máte uchošťour. Ještě to naslíním, ať to drží. Můžeme to vyzkoušet. Funguje a radši vám to ani nebudu ukazovat. Ten vedl k zdroji vody pro zavlažování polí, kde se Eliška pokoušela rybařit. U místních jsem pak strávil následujících 35 hodin s horečkou mezi spaním a sraním, naštěstí na záchodě. Nemám z toho bohužel žádné záběry. To jsme rádi, Vítku.